Dominik Durnia dla MMA Rocks, a ze mną są koledzy tutaj z Prada MMA, którzy przyjechali specjalnie do Ankosu na kilka dni sparingów. Mirek, Mateusz, Dawid i Alex. No to najpierw powiedzcie w ogóle, skąd pomysł, żeby tu przyjechać do Ankosu na sparingi? My jsme přijeli na sparingy, protože se v Praze za necelý 3 týdny bude konat mistrovství světa v amatérském MMA a my jsme už připravujeme dlouho, na asi teď 4 měsíce se už na tohle připravujeme, na tohleto velké mistrovství a přijeli jsme do Ankosu, aby jsme měli jakoby sparingy s těma nejlepšíma a byli dobře připraveni na to mistrovství světa. Ty, Dawid, jesteś głównym trenerem, tak? Tutaj chłopaków, także powiedz, jak twoje wrażenia tutaj przyjechałeś do Ankosu, jak ci się podoba, jak ocenisz poziom w Ankosie? Já musím říct, že navázali jsme perfektní spolupráci s Andřejem a s Rosim, což je pro nás prostě super věc. My díky tomu si myslíme, že prostě ten progres půjde nahoru, jo? Protože tady ty kluci jsou opravdu úplně jako na top úrovni a pro nás to může jenom zvedat a moc jim děkujeme za tohle pozvání. To je pro nás paráda. A będziecie przyjeżdżali jeszcze więcej? Będziecie tutaj Určitě chceme navázat jakoby dlouhodobější spolupráci, takže bychom chtěli jezdit častěji samozřejmě, s tím, že kluci zase od vás přijdou třeba k nám udělat nějaký semináře, nějaký tréninky a nějaká spolupráce jako dlouhodobá se uvidí. Paráda. Możemy zobaczyć, że Mirek jest dość mocno obity, a kilka kontuzji. Powiedz, jak ci się sparowało z chłopakami, bo tu jako jedyny najdłużej sparowałeś. Řekni bardzo dobře. Bardzo dobře. Ale musím jako opravdu říct, že tady ty kluci jsou úplně opravdu top. Tady je špička, vás ta evropská, si myslím. A, je to opravdu hodně těžké, ty sparingy jsou tvrdý. Jako i když ty kluci jsou super kluci, dávají pozor, není to žádný zbesí, ale jsou tvrdý, šikovný, technicky, silově, fakt dobrý zápasník. Nie będziecie mimo tego, że praktycznie już dwóch was zostało wyautowanych, ty przez nogę, ty przez oko, mimo to dobrze będziecie wspominać ten przyjazd? Já si myslím, že s Mírou na to budeme vzpomínat určitě jenom dobrý. Super výlet a máme aspoň, Míra má tady vzpomínku do konce života, protože tady životem asi bude. Takže vždycky. Zase tohle to nás může jenom posílit asi, no. Jako to, já si myslím, že takhle to v Čechách prostě, my jsme tam, nevím, myslím si, že tohle to jsem ještě nezažil. I na deser sobie zostawiłem Aleksa. Aleks, ty trenowałeś z Karolem Bedorfem, z Michałem Andryszakiem, były trudne trudne sparingi? Tak já si myslím, že kluci asi jsou tady u vás asi nejtvrdší. Jo, co se týče sparingu, jako super, jako zaboxoval jsem si. Je vidět, že mají našlápnuto na víc ještě a chce hodně pracovat, bych se zlepšil, abych se jim mohl vyrovnat. Jako super. A jakbyś ocenił formę chłopaków, bo Karol będzie walczył za 3 tygodnie na KSW o tytuł mistrza z Michałem Kitą. Jakbyś ocenił jego formę na dzisiejszy dzień? Tak o Karolovi se asi mluvit jako moc nedá, je to kvalitní soupeř pro každýho, jo, akorát pro mě je trošku asi víc nahoře než já, no, takže dobrý kluk, super, nevím, co na to říct. Kvalita. Dobra, to kiedy się możemy was spodziewać znowu? Kiedy przyjeżdżacie? Já si myslím, že první dáme dohromady zbytek mužstva a potom určitě přijedeme. Dobra. Dzięki bardzo jeszcze raz, chłopaki. Dziękujemy. Bardzo, mam nadzieję, że się szybko zobaczymy. Děkujeme.